to přišel, na to asi nikdo nepřišel. My jsme doma odmala byli vedeni k nějakým činnostem, takže jelikož maminka byla klavíristka, tak nás vedla ke klavíru, teďka zase ke sportu. Já studuju v Litomyšli střední pedagogickou školu, a kde vlastně mám zaměření hudební výchova. Navštěvuju základní uměleckou školu v Chrudimi, kde mě vede paní profesorka Markéta Žítková a chodím k ní už 11. rokem. Určitě k tomu, abych začal hrát na kytaru, mě nejvíc inspiroval můj otec. Ten doprovázel písničky, takže se nevěnoval vážné hudbě, nebo takzvané vážné hudbě. Velice mě v tom oba dva rodiče podporovali. Nastoupil jsem na konzervatoř do Pardubic. No a po Pardubicích jsem vystudoval vysokou školu Ference Lista ve Výmaru v Německu. Už během studia jsem zaznamenal nějaké úspěchy v kytarových soutěžích, takže jsem byl během toho studia už zapsán na prémiovou listinu Českého hudebního fondu. Dostal jsem se pod agenturu Prago Koncert, takže jsem nějaké koncerty zahrál také pod touto tehdy prestižní agenturou. To je osmistrunná kytara a já jsem si ji vlastně nechal postavit, abych mohl hrát hudbu barokní, protože spousta těch barokních skladeb, které my dnes hrajeme na kytaru, jsou vlastně transkripce hudby loutnové a na šestistrunou jde z těchto skladeb zahrát pouze velice malé množství, protože barokní loutna měla těch basových strun daleko více. No a to mě vlastně umožňuje takový širší záběr. No a vlastně po té, co jsem si pořídil první osmistrunnou kytaru, tak jsem nastoupil do mezinárodního kytarového kvarteta Guitar Formation, kde ji velice dobře mohu uplatnit, aby ten náš rozsah byl daleko větší a my hrajeme transkripce hudby klavírní a samozřejmě s větším rozsahem máme více možností.
muzice mě jednoznačně přivedli moji rodiče, hlavně maminka, protože byla klaviristka, absolventka Pražské konzervatoře. Tam ředitel, pan Maršál, tehdy řekl, že vlastně i těch dobrých houslistů je málo, zatímco dobrých klaviristů je moc, takže ať mě radši dá na housle. A měl jsem štěstí na vynikajícího kantora, pana Zdeňka Němce, který mě od malička vedl, pak jsem vlastně od něho přešel k panu profesoru Pekleskému, Snítilovi, a tak už to šlo o tom životem. Ale tatínek byl velký muzikant taky, hrál amatérsky velmi dobře na trubku a na čelo, takže to zázemí v rodině hudební bylo. Já jsem studoval rock stipendia u Wolfganga Schneiderhana, byl jsem na mistrovských kurzech u Nathana Milsteina 8krát, jednou u Artura Grimio, všecko tedy v Curychu, a takže ty zahraniční zkušenosti studijní byly velmi bohaté. Ono to vlastně, ty moje vítězství tady už se datovaly už do dětství v rámci Kociánovy houslové soutěže a celostátních soutěží, tehdy STM, že jo? STM, to byla soutěž tvořivosti mládeže, se to nazývalo. A potom po návratu ze Švýcarska jsem vyhrál mezinárodní houslovou soutěž Pražské jaro v roce 72. Pak ještě s kvartetem Stamicovým jsme byli na mezinárodní kvartetní soutěži EBU v Rakousku. No a to byly tak ty ceny. Japonsko, to byl rok 77, to už je hrozně dávno. A tam jsem strávil 2,5 roku s roční pauzou. Ale byla to velká škola života, potkal jsem tam mnoho vynikajících světových dirigentů. Sám jsem tam měl působiště koncertního mistra a solisty, takže já měl v každém roce povinnost 20 solových koncertů. A ty jsem měl možnost hrát s takovými jmény, jako byl Sergiu Celibidache, Zubin Mehta, Leonard Bernstein a jiní. Japonští posluchači jsou velmi pozorní, velcí entuziasti a milovníci klasické hudby, speciálně hudby evropské. Tam v každém menším městě je sál pro minimálně 1500 až 2000 lidí s krásnou akustikou a dovedou si to opravdu užít. A myslím si, že to zázemí tam je vytvořeno už od dětství, protože hudby, milovnost a pěstování hudby v Japonsku je velmi na vysoké úrovni, takže už malé děti začínají s instrumenty a vlastně ten jejich vztah k hudbě je opravdu pěstován, je pěstován i médií, nejenom školou a rodiči, takže Japonsko je ráj pro hudebníky, protože tam jsou posluchači na vysoké úrovni. A hraje se tam kromě evropské hudby taky ta jejich klasická hudba japonská, to jste zažil taky? Zažil, hrálo se tam také samozřejmě jejich místní skladby, ale v poměru procentuálně vůči evropské hudbě je to malé zastoupení. Co teď momentálně děláte? Momentálně vyučuji na Pražské akademii muzických umění a na Janáčkově akademii v Brně. Hraji solové koncerty, komorní muziku, teď pojedu opět do Japonska v prosinci na 14 dní, takže je to takový pestrý. A jak se řekne, přeju vám hezký večer, japonsky? Hezký večer, to oni říkají dobrý večer, kombamba.